Dobrý den, přišli jsme se podívat na díl otevřených dveří v první základní škole na Pajedla. Teďka se zeptáme někoho z učitelů na pár otázek. Co se vám líbí na této škole? Na této škole? Je to těžká otázka, ale myslím si, že se mi hodně líbí atmosféra, jaká tady je, a žáci. Mám ráda žáky místní. Jaký předmět učíte nejraději? Oba dva, co učím, češtinu a angličtinu, ale musím říct, že čeština mě baví o trošku víc. Co vás vedlo k tomu stát se učitelem nebo učitelkou? Další těžká otázka, ale musím vám říct, že jsem se snažila nebo chtěla být učitelkou už když jsem byla takhle malinkatá, takže nevím, co mě vedlo, ale chtěla jsem to vždycky. Kdyby si rodiče rozhodovali, na jakou školu dát svoje dítě, proč by měli dát právě na tuto školu? Zrovna jsem, myslím si, že tady je hrozně přátelská atmosféra mezi žáky i mezi učiteli, známe se tu, jsme malinká škola, takže známe každý každého a myslím si, že je to velká výhoda znát se mezi sebou tak moc dobře. Jste mohli nahlédnout do tříd první základní školy na Pajedla. Doufám, že se vám tady líbilo a pro dětskou televizi Matýsek, Vít Janošek.